jenom mu to vysvětlit. Hej, ty jsi zapálil po budíčku? Zapálil jsi, já ho viděl. Je to pravda? Jo. Ty nevíš, kdy je nástup na snídaní? On to neví? Jasně, že ví, všem novým to říkali. Poslouchej mi dobře, kámo. Po budíčku máme 10 minut na to, aby jsme se připravili. Oblíkli se, umyli se, kdo chce, tak se může umýt, když ne, nemusí. Vychcat, vysrat, otevřít v okno, aby se ty noční prdy vyvětraly a jít ven na nástup. Když zařvou nástup, ven na nástup. Tady máme svoje pravidla a nikdo je nebude měnit. A kvůli tomu, že ty jsi si zapálil cigáro a nehledal jsi si svoje věci, nedělal si to, co jsi měl, když jsi to věděl, že se tak dělá, jsme museli se vracet. A já nehodlám kvůli jednomu idiotovi se vracet sem a zpátky. Čekat na další štíták. My jsme už mohli být dávno po snídani. Od zítřka to bude jinak, je to jasný? Budeš nastoupený, připravený, uklizenou postel a ven. Žádný cigáro. A jestli si nějaká piča myslí, že se na to může vysrat, tak víš co? Tady není čas na nějaký pičoviny. Tady jde o to, že po snídaní si kůř co chceš, koho chceš, to mě nezajímá. Ale před snídaní se tady nikdy nekouřilo. A kouřit se tady nebude. Protože se tady větrá, ty vole. No. No a hlavně jsou tady nějaký nekuřáci, který tady prostě to po ránu kouření nesnášejí. A na to mají plný právo. Jo. No. Rozumíš? Takhle to tady bylo zavedený a takhle to tady zůstane. A nikdo to měnit nebude. Je ti to jasný? Slyšíš, co ti říká do píči? Všichni si toho tvýho cigára ranýho všimli. A bylo kolem toho hodně řečí. Jenomže já jsem si řekl, je novej, nezná to, takže jsem ti to odpustil. Ale pro příště si pamatuj, že žádná holubárna nám tady nebude zavádět nový moresy. Je ti to jasný? Co vyjedáš, ty píče zasraná? Král se tě něco ptá? No, to jsem já, král. Chápeš to? Král. No a když jsme u toho, od zítřka budeš mít ustanou postel tak jako ostatní. Když to dokážou oni, tak to dokážeš i ty. Nebudeme tady ztrácet kvůli nějakému buzeranskému doskočišti svoje body. Je ti to jasný? Já si ho vezmu na starost. Každý si tady na to zvyk, takže ty si na to zvykneš taky. Je ti to jasný? Tak se do prdele už vyžvejkni, ty píčo. Král se tě něco ptá. On je nějaký hustej. Tak víš co, kamaráde? Ode dneška budeš mít rajony. To umývadlo bude svítit, pod posteli bude čisto a hlavně v těch rozích. Protože tam benga svítějí baterkama. A nebudeš mi tady zavádět nějaký novoty. Tady jsme si všichni rovni. A korne nějaká horubárna, který tamhle hoří vajdl za bránou. Slez do píči z tý postele už. Tak hele, kamaráde. Jestli si myslíš, že si tady budeš první den roztahovat, nebo dělat si, co chceš, nebo jdi pámu hrát si na kinga, na krále, tak to si pořádně rozmyslí. A máš dolů, když se s tou bavím, rozumíš? Neslyšel jsi? To si myslíš, že mi jen tak vytočíš? Jen tak nevytoč, hoďte dolů tu papelišku s kurvenou! Pofrem! Pojď sem ty papelišku, hoď na vyjebaná! Chlapi! Co je? Je to nějaký Maďar. No to je jeho chyba, ne? Pojď sem ty Maďar, jen s kurvenou vyjebaná!